Hej, čau, holky! Kdo to je? Ty ho neznáš? Oh my god, oh my god. Kdo jsi? Ty jsi děb. The Haters! Kamo, kdo to je? The Haters, kamo, odebírám tě na tom. Na Twitchi. Ty jsi výborná. Budeme ve videu. No tak když... Dáš tam nějaký otázky? No samozřejmě, že rád, holky, samozřejmě. Oddává otázky. Hele, jenom jak se jmenujete, holky? Lucka a Verča. Lucka a Verča, jo? Super. Hele, holky, poslouchejte. No. Verča je tmavovlasá. Verča, takže Verča to nezná asi pravděpodobně. Lucka ví. Ne. Takže jenom pro Verču, hele, jo. Jsou to takový jako otázky, takový z různých oblastí, takový funny... Jsou to otázky pro debily. Funny kvízy. A pozor, jsou tam vždycky tři možnosti a jedna z nich je správně, jo. A jo. Musíte se domluvit, můžete se poradit klidně, co myslíte, že je správně, ale musíte společně jako říct jednu odpověď, jo, ne každá jinou. Musíte se prostě dohodnout, jo? Tak jo. A je to prostě takový funny, když nebudete vědět, nic se neděje, jo? Okay. Tak jo, ok. Tak, holky, jdem na to. Yes. Tak poslouchejte první otázka, jo? Jestli byste věděli, kolik stupňů má přibližně blesk, který dokáže udeřit během bouřky, jo? Jebe. Tak je to za A 70 stupňů. Za B dosáhne teploty body varu, to znamená 100 stupňů, anebo za C 130 stupňů. A teď počkej, já myslím, že má blesk. Jedno z toho je správně, dvě jsou blbě. Jedno z toho je správně. Jako 70 stupňů, 100 stupňů, teplota body varu, anebo 130 stupňů. 100. Myslíte Bčko 100? Jo. A myslíte správně, je to opravdu Bčko, je to 100 stupňů, je to 100 stupňů. Je to, kdyby to bylo víc, tak už je to logicky kravina. Ten blesk může mít maximální teplotu 100 stupňů, někdy má i trošku míň, ale většinou kolem 100 stupňů, prostě teplota bodyvaru, protože pak už by se ten blesk vlastně jakoby vypařil, že jo, kdyby měl víc, už by se z něj stala vlastně jakoby pára. Takže dobře vy. První otázku jste dali dobře. Tak pojďme druhou, jo? Let's go. Holky, tak jestli byste věděli, jakou výšku mají největší, samozřejmě a nejznámější vodopády, Niagarský vodopády, jo? Jak jsou vysoký? Je to za A 3,6 kilometrů, nebo za B 7,1 kilometrů, a nebo za C 12,5 kilometrů? 3,6, 7,1, a nebo 12,5? To poslední, to poslední. To poslední 12? Nevím, jestli to znáte, nebo máte prostě štěstí, ale je to Cčko, je to 12,5, je to správně, ano, ano. Je to 12,5, jsou to samozřejmě největší a nejznámější vodopády na světě, takže logicky. Ty dva holky, zatím mě trošku štvete, jste nějaký moc chytrý do prčic. To je dobrý, no. Musím vás nachytat, je to 12,5 kilometrů. A co je zajímavý, tak jeden český vlastně jakoby kajakář je dokonce sjel úplně na kajaku, úplně jakoby ze zhora až dolů, jo. A jako jediný člověk na světě to přežil. Takže mazec úplně. Sjel to normálně, skočil to jako na kajaku a těch 12,5 kiláku vlastně letěl dolů a tam vlastně jako žbluňknul do té vody, vyletěl a jediný to na světě přežil. Takže to je, máme takový vlastně takový trošku jako jakoby prim, jo, jako Česká republika, že jako jediný náš Čech to zvládnul, to je hustý docela. Tak aspoň něco. Aspoň něco, přesně, když nemáme už ty Niagáry. Takže. No. Tak holky, třetí otázka. Tohle je třeba velice zajímavá otázka, přiznám se, že sám jsem to úplně nevěděl, jo. Ale je to jako dost zajímavý. Tak poslouchejte. V jaký zemi neplatí zákon gravitace? Je to za A Bhútán, za B Burkina Faso, anebo za C Kambodža? Hodně se o tom psalo, že to je prostě taková, je to jediná země na světě. Jediná země na světě, kde neplatí gravitace. Bhútán, Burkina Faso, anebo Kambodža? Já si myslím, že to bude to první. Bhútán? Ale jako zní to tak jako to, že jsem to jinde neslyšel. Takže chcete teda označit Ačko Bhútán? No asi jo. Máte strašný štěstí, holky, ale je to opravdu Bhútán. Je to Ačko Bhútán.
v Bhútánu, který leží teda v Ázii, to vám můžu říct. To vím, no, kde je. Tak jako jediný zemi neplatí gravitace. Úplně jako jediná země na světě, kde neplatí prostě gravitační zákon. Takže a tam jako žijou. Ono tam je samozřejmě jakoby strašně silný magnetický zemský jádro a ono to jakoby trošičku jakoby utlumuje, jo, takže v podstatě to jako dá se tam žít, ale je to samozřejmě takový, je to zvláštní, no, jakoby. Já jsem potom viděl třeba dokument a bylo to fakt jako zajímavý. Takže dobře vy. Ty tak počkat, holky, to ne, já vás aspoň na jedné otázce musím nachytat, sakra. Tohle tak se jo. Mi nelíbí. Tak pojďme tohle, holky, jo. Hele, jestli byste věděli, v jaký zemi byla vyrobena Eiffelova věž a následně byla vrtulníkem převezena do Paříže, protože to je známý, že Eiffelovka nebyla vyrobena přímo v Paříži, nebo ve Francii. V jaký zemi ale vyrobili? Je to za A Německo, za B Čína, za C Indie. V jedný tady z těch zemí vyrobili Eiffelovku a potom ji vrtulníkem převáželi. Německo, Čína, anebo Indie? Čína nebo Německo, ale já nevím. No. My dáme to Německo. Vy dáte Německo, jo? Běžte už někam, sakra, do prčic. Je to Německo, Ačko! Je to Ačko, protože logicky, kdyby to měli převážet vrtulníkama z Číny nebo z Indie, jo. To by bylo strašně daleko, že jo? Ale z Německa do Francie to není tak daleko. Je to z Německa, vyráběli to v Berlíně. V Berlíně to vyráběli a převezli to potom do Paříže, normálně dvěma vrtulníkama. Takže, OK. Trošku mě začínáte štvát, holky. Jste sympatický, ale potřeboval bych, abyste, jako bych vás aspoň jednou nachytal, jo. Tohle nejde. No. Ale uznávám, jste aspoň, jako jste dobrý. Tak počkat, tak tohle neuhodnete, podle mě. Pojďme. Holky, poslouchejte. No. Co rozděluje zemi na severní a jižní polokouli? Je to za A duha, za B mléčná dráha, anebo za C středozemní moře? Co rozděluje zemi na severní a jižní polokouli? Duha, mléčná dráha, anebo středozemní moře? Tak středozemní moře. To typujete, nebo to víte do prčic, je to Cčko středozemní moře, já fakt už nevím, sakra, co s váma. Holky! Tak logicky, když si to představíš, tak to středozemní moře je jako uprostřed, jo? Přesně tak, logicky. A právě ono celý takhle odděluje vlastně tu severní a jižní polokouli. Dodatečná otázka, jenom taková, to mě teď napadlo, tu tady nemám teda napsanou. Jestli byste věděli, co teda ještě, je to jedna z těch dvou zbývajících možností, buď duha nebo mléčná dráha. Co odděluje zemi mezi západní a východní polokoulí teda? Je to jedna z těch zbývajících. Buď je to duha nebo mléčná dráha. Západ a východ. Ne. Západ a východ. Západní a východní polokouly, co odděluje? Západ a východ. Je to buď duha anebo mléčná dráha, vám můžu říct. No. Asi jo. To bude asi ta mléčná dráha. No ne, asi. Určitě. Samozřejmě. Duha je kravina, protože duha se samozřejmě dělá jenom někdy, že jo? Takže to by byla blbost. Ale je to samozřejmě mléčná dráha. Mléčná dráha a samozřejmě všechny ty, co jsou tam asteroidy, steroidy a hemeroidy, to všechno tam jakoby odděluje jakoby tu mléčnou dráhu, jo? Takže teda tu východní a západní polokouli. Takže... Tak počkej, tohle není možný. Holky, já se z toho zvlásním. To je fakt masakr. Tak počkej. Co bychom tam dali? Tak tohle. Poslouchejte. Holky. Kolik stran má pravoúhlá koule? Pravoúhlá, jo? Ne rovnostramená, rovnostranná nebo rovnoramená, ale pravoúhlá koule. Kolik má stran? Za A 3, za B 5, anebo za C 6. Moment. Když si ty koule představíš pravouhlý trojuhelník. No, tak představíš si pravouhlý trojuhelník a teď si představ pravouhlou kouli, kolik má. 3, 5, anebo 6.
Si zkus nakreslit, nebo kolik? 6. 6? Mm. Logicky. Jo. Koule má 3 strany, 3 pravouhlí, to znamená 3x 2 je 6. Je to 6, je to Cčko. Ty vole, holky, to není ty možný. Já jsem zabila prostě. Běžte někam, vy jste sami snějak... Já nevím, co to studujete, holky, vůbec? My jsme na základce. Jste na základce, to jste takhle najetý. Najetý. Co vás tam učej, to není možný. To máte nějaký doprčic. Já myslel, že lidi na základce jsou blbí. A evidentně ne, sakra. Hmm. No, OK, to bylo dobrý. Tak počkej, tak ještě dáme jednu, holky, tak poslední, tu vás prostě musím, tady vás musím už dostat, ale tohle si trošku bojím, že budete možná vědět. Uvidíme, zkusíme. Uvidíme. Tak jestli byste, holky, věděli, jakým způsobem zemřel Jan Hus. Je to za A, pád letadlem, za B, utopil se, anebo za C, spáchal sebevraždu. Pozor, možná si to pletete s Janem Amosem Komenským, jo? Ale Jan Hus se ptám. Jan Hus byl ale upálený. No, to právě nebyl. To si možná pletete. To nebyl Jan Hus, holky. Byl. Takže spáchal sebevraždu. Tak asi jo. Tak asi spáchal sebevraždu. Takže myslíte, že spáchal sebevraždu? No. Pád letadlem, utopil se... Utopení. A nebo spáchal sebevraždu Jan Hus. Co myslíte? No, tak asi ta sebevražda. Dáváte sebevraždu. Jan Hus spolikal 2 platička diazepamů a spáchal sebevraždu. Je to opravdu Cčko. Dobře vy, holky. Ty vole, jako... Klobouček. To... Už jsem si myslel, že se opravíte, že řeknete něco jiného, ale no. Máte nějaký trošku takový jako... Mi přijde myšlení na to, vždycky, i když to třeba nevíte úplně 100%, tak tam jako prdnout tu správnou odpověď, takový nějaký jako šestý smysl, nebo jak to říct, jako... No. Opravdu hustý, ty jo, jakože jste fakt dobrý, to jako... Děkujem. To čumím. Hele, ještě jsem měl nápad, holky, jakože... Ty víte. A to je ten týpek, to je ten týpek, co? Fakt, jaký týpek? To je ten týpek, on je furt na tom, na YouTube a na TikToku a na všem. A jo? Čau, holky. Ty to natáčíš? Hele, teď ne, holky. Ok, dobrý. Tak no, zachránil si. Hele, jak se jmenujete, holky? Hodně moc dobře. Jo? Si něco vymyslíme. No tak proč bys to vymýšlela? Mi můžeš říct to moje svoje jméno, ne křestní? No nevím, ne. Proč nevíš, jsi na tom špatnýho? Já jsem třeba Tomáš. No jo, no, ale, no dobře, no, tak Ema, no, to je Eliška. Ema a Eliška, no, a teď na tom přece není nic špatného, ne? Bum. Hele, a, hele, holky, neskusíme takový kvízeček dát? Jo. Jsme absolutně blbí, ale to je jedno. Ne, vypadáte právě docela chytrý, si myslím. To si jenom asi myslíš? No, jakoby? Ne, opravdu, jakože, vypadáte chytrý. Hele. Kdo to nejlepší interakce, co jsme zatím měli? Holky, poslouchejte, já mám tady pár takových otázek. Mám tam ke každý prostě 3 možnosti a jedna z těch možností je správně, 2 špatně. Tak můžete si... A dostaneme peníze, že jo? To jako peníze úplně nedostanete, to spíš taková sranda, ale můžete se vždycky na to odpovědí poradit společně a vybrat jako jednu tu možnost, jo? Jo. Tak to zkusíme, jo? No. Tak poslouchejte, jo? Holky, jestli byste věděli, kolik stupňů má přibližně blesk, který dokáže udeřit během bouřky? Jo. Tak ten bude teplej, ne? No, je teplej samozřejmě. Jako je teplej, ale můžou to být i normálně jakoby heterosexuální blesky, jo? Nemusí to být jenom jako homosexuální blesky, jo? Mě zajímá obecně, kolik má ten blesk, jako je jedno, jestli je teplej nebo normálně to, jo? Ale, tak je to za A 70 stupňů, za B 100 stupňů, anebo za C 130 stupňů. Já si myslím, bude 130. Já jsem typovala třeba 200, ale jakoby... Dáme 130. 130. Tak 130 typujem. Tak myslíte Cčko 130? No. A já vám řeknu, že to je správně. Je to Cčko, opravdu. Je to Cčko 130 stupňů. Protože 100 stupňů by bylo ještě málo. To 100 stupňů má třeba voda, že jo, když se vaří. A blesk je teplejší, takže... 130 stupňů. 200 stupňů, jak jsi říkala, ty to už by bylo strašně moc. To už by se ten blesk vlastně jakoby vypařil v páru, to nejde, jo? Ale 130 stupňů je
přesně, přesně tolik, kolik má. Takže dobře. A asi jako CCA, každý blesk má bude mít trošku jinak, ne? No, každý blesk má... Je, já nevím! Samozřejmě o pár stupňů to má trošku jinak, tohle je přibližně, ale většinou mají tak kolem 130 prostě, no, takže... Některý může mít... Některý může mít 125, některý 127 a takhle, ale je to plus minus, to jste řekli dobře, no. Takže... Takže... takže tak. Tak holky, druhá otázka, jo. Jestli byste věděli, jakou výšku mají největší a nejznámější vodopády na světě, Niagarské vodopády. Jo. To takový ty hodně velký. Takový ty hodně velký. Opravdu jsou fakt jako veliký. Jsou fakt veliký, jo. Tak je to za A 36 kilometrů, nebo za B 71 kilometrů, a nebo za C 125 kilometrů. Jsou to obrovský, jsou obrovský. Já myslím, že to bude Bčko. Tak, tak je to, tak, tak co myslíte, holky? Jakou výšku mají Niagarské vodopády? 36 kilometrů, 71 kilometrů, anebo 125 kilometrů. Jo, 71. Bčko, no. Takže Bčko, 71 kilometrů? Jo. Nevím, jak to děláte, ale je to správně. Je to Bčko, 71 kilometrů, mají Niagary. Je to, je to správně. Jsou to největší, samozřejmě největší vodopády na světě, takže jsou fakt jako veliký. A co je zajímavý, tak druhý největší vodopády jsou u nás v České republice. Takže jsou v Krkonoších. Jsou v Krkonoších. Takže jmenují se Krkonošské vodopády a ty mají 67 kilometrů, jenom o 4 kilometry méně než Niagary. Takže... Víš to vyhledat, já mu nevěřím. Takže jo, to si klidně, to si klidně, to si potom klidně vygooglete, holky. Jo, takže jako... Vyhledám potom. Jo, takže hele... Holky, tak třetí otázka, jo? Poslouchejte. Mm-hmm. Jestli byste věděli, v jaký zemi neplatí zákon gravitace? Jo. Že tam není gravitace. Tak to ale není, ne. Ale teď to je to. Měsíc. No pozor, ale v jedné zemi na světě, jako jediný... Tam je nějaká díra. Tam je díra, přesně jak říkáš, přesně jak říkáš. Tak tam je díra, kde je magnetický pole a tam jediný neplatí vlastně jakoby zákon gravitace. Petrausí tam chce lítat. Přesně tak, tam normálně jsou o tom dokumenty na YouTube a tohle, co se potom podívejte, že tam lidi normálně lítají prostě a tohle, co to je jako jediná země na světě, jo. Já vám tam dám tři možnosti, dám vám tři možnosti, jo. No. Tak, buď je to za A, Švýcarsko, nebo je to za B, Itálie, a nebo je to za C, Austrálie. To bude Švýcarsko. Já bych řekla Austrálie, ale tak ty vždycky, když to řekneš, tak to máš správně, tak... Ale ty to taky máš. Tak Švýcarsko, Itálie anebo Austrálie, kde neplatí zákon gravitace a lidi tam normálně lítají? Ne, nebude. Tak co, holky, vyblejte něco. Doslova. Tak... Dobrý, no. Tak říkáme Švýcarsko. Takže Švýcarsko myslíte? No. Jo. Ty jsi chtěla říct Austrálie. No, já jsem chtěla. Ale odpovídáte Švýcarsko. No. Jo. Ještě, že jste tak udělali, holky, je to opravdu Švýcarsko. Jo. Je to opravdu Švýcarsko. Já všem říkám, že to správně. Je tam totiž, obrovská díra ve Švýcarsku, kde je silný magnetický pole, který vlastně ovlivňuje gravitaci. A to znamená, lidi tam normálně můžou lítat prostě nad zemí. Vůbec se, jakoby... Já jsem si to tak trošku pamatovala někdy v Americe, ale to je jedno. Přesně tak. V Americe to bylo dřív taky, ale tam už to jako není, tam to gravitační pole jako zmizlo. A teď už je to jenom ve Švýcarsku. Tam normálně, lidi tam normálně lítají prostě, co je zajímavý, tak ve Švýcarsku normálně díky tomu lidi můžou lítat třeba i do vesmíru. Prostě bez, jako bez toho, že jo, bez rakety, bez skafandru, bez ničeho. Takže tam už se dneska lítá normálně do vesmíru prostě úplně jako v pohodě. Takže vydáme se do vesmíru. No. Jo. Tak jestli chcete jakoby se bavit do vesmíru, jděte normálně do Švýcarska, to je lepší. A ze Švýcarska normálně tam z Bernu, tam se normálně dostaneš prostě do vesmíru, jakoby dá se jít pěšky, v uvozovkách letíš tam. Takže to je... Jo. Já jsem tam třeba... Ale tu máš tam třeba... 20 korun. No, takže prostě jakoby, jako super holky úplně, no. Kámo, tak tohle jako... To bude, ty vole... To bude na TikTok jak vyšitý, ty vole. Pěšky do vesmíru, ty vole. Tohle bude na TikTok jak vyšitý. Savadika! Savadika! Savadika!
speak Thai? Only a little bit, little bit. Oh, just a little bit. And where are you from Thailand? Bangkok? No, near Bangkok. Near Bangkok, okay, okay. And what's your name? My name is Neen. Wait, are you a streamer? Link? No, it's Neen. Neen? Yeah. Okay, okay. I am Patsy, Patsy. Patsy. Patsy, yes. Pat or Patsyash, Patsyash. Patsyash. Patsyash, yes. I'm from Czech Republic. Do you know? Czech Republic, no? I never heard that before. Ah, okay. It's in Europe. It's in Europe. Next to the Germany. Okay, I remember. Yeah, yeah, yeah. So, and how old are you? How old do I look? You look like 17. Nope, I'm older. You're older? 1 year. Like 19, 20? 18. 18, okay. I said 17, so I was really close. So still close. Yeah. So, what do you think how old I am? 32. 32? Exactly, exactly. 32, yeah. Yeah. I got it? Yeah, you got it. You got it. Right. Cool, cool. Yeah, nice. Oh my nice. God. I have good guess. Yeah, yeah. So, and so have you ever been outside like Asia? Somewhere else or not yet? I have been to United States. Ah, okay. United States. Yeah, yeah. Unity hlavně, no. Okay. Did you like it? A little bit. Okay, okay. But and so, have you been traveling in Asia, in other countries in Asia? Yeah, I have been to like Vietnam, Japan. Yeah. Japan, Korean. Nice. Singapore, China. Wow. Okay. Hong Kong, something like that. Okay. And what is your favorite? What is your favorite in Asia? Which country? Of course, like outside Thailand. Okay, yeah? Don't count Thailand. My favorite. Maybe China. China? Yeah? Really? Okay, okay. Mm-hmm. I like Philippines. I have been traveling in Asia also, so... So, I have been in Thailand too, three times. Three times? Three times, yes, yes. But I like Where Thailand. Did you go? I like Thailand a lot, really, really. It's amazing, yeah. Not from you. Yeah. I've been to Bangkok, Krabi, Phuket, Koh Phi Phi, and the other places, yeah. So. I've never been to Phuket. Ah, you've never been to Phuket, really? And Koh Phi Phi? Yeah. No, okay, nice, nice. And do you have a boyfriend? Nope, I'm single. What? I'm single. Ah, you're single. Okay, okay. Oh, nice, nice. And no boyfriends, no one like me. So there's no too many nice guys like potential boyfriends for you or what is the reason why you don't have a boyfriend? Maybe I don't want to have boyfriends now because I just broke up with my ex. Ah, okay. So you want to get like a little bit rest and get settled. Yep. And have a free time for you. Okay, okay. Yeah. So freedom. Do you have a big penis or smaller? Why are you asking this question? I mean, like. No, I mean. To jsem zabil, no, trochu. Hello. Hi. Ni hao. Ni hao, wo hen hao, ni ne? Wo ai ni. I'm good, you? Wo ai ni. I love you. I love you, wo ai ni. Why don't I see your face? Because I just wake up. Ah. I didn't wash my face. Ah, okay. What's the time in China right now? It's
2 a.m. 2 a.m. Oh, okay. Yeah. Cool. So and oh, I like your tattoo. Oh, thank you, thank you, thank you. So and where are you from? From China, like which city? You know Beijing. Beijing? Yeah. Yeah, I know. I have been in Beijing. I have been. I know. I like it. Wow. And so cool. And what is your name? My name is Ren Ren. Ah, Ren Ren. Ren Ren. It's difficult. Difficult, yeah. Ren Ren. No, let me test you. Ren Ren. Yeah. Ren Ren. It's difficult. It's difficult to pronounce for me. But it's okay. You can try to pronounce my name. My name is Patsy Strikač. Patsy. What? I can tell you a little bit slower. Patsy Strikač. Why are you laughing? Já vařím tady totálně čaj. Yes. And co jsem to chtěl?